Dobrý den, vítejte u videonávodu na téma jednoduché filtrování. Jak se zorientovat ve velkých tabulkách? Při potřebě nalezení konkrétního údaje v tabulce nemusíte trávit hodiny jejím prohledáváním, ale stačí aktivovat nástroj automatický filtr. Ten slouží pro zobrazení řádku v tabulce podle zvoleného kritéria. Najdeme ho na kartě data a zde je volba filtr. Například v zobrazené tabulce služebních jízd, která má mnoho položek, chceme zobrazit údaje jen pro cínovou zemi USA. U nadpisových polí se zobrazí filtrovací roletky a v každém sloupci pak roletka ukazuje možnosti pro výběr. V poli země vyberu v roletce pouze možnost USA. V levém dolním rohu listu poté vidíme, že se nám vyfiltrovalo 6 řádků. Lze využít textové podmínky, číselné, datumové, no zkrátka cokoliv, co je třeba. Zadáním podmínek ve více sloupcích postupně můžeme výběr ještě více upřesnit. Například jméno John. Vycházejí 2 záznamy. Každá podmínka se dá ve sloupci zrušit, poznám ji tak, že je zde ikona filtru s malinkou šipkou, vymazat filtr z pole, a nebo rovnou vymažeme všechna kritéria ikonou vymazat na kartě data. A pokud nehledáte hodnotu, ale třeba jen vybarvenou buňku, k tomu můžete využít filtrování podle barev. V poli jméno mám barevnou buňku s jménem Tomas. Vyfiltruji podle barvy. Filtr nakonec deaktivujete stejnou ikonou, jakou jsme ji zapínali na kartě data filtr. Děkuji za pozornost a pokud vám návod pomohl, dejte like na Facebooku. Těším se příště.